den, děti. Dneska jsme tady jako paní učitelka, ale jako taková spíš paní režisérka, divadelka Art Smiley, s kterým jsme za vámi přijeli z Klobouku Brna, aby jsme vám zahráli divadlo, vánoční divadlo. Helme se. Já tady někoho vidím, no ahoj, Žábko. Ahoj. Tady jsou pěkná světýlka. A venku jsem viděla plno barevných světýlek a krásných ozdоб. No to by mě zajímalo, kde se tam vzali. To ti můžu klidně říct. To lidé si všechno takhle krásně nazdobili na vánoční svátky. To je krása, co? Škoda, že to tak není hezké po celý rok. Děti, chtěli byste, aby to tak vypadalo celý rok? Jo. No, ale víte co, vůbec nemusíme být smutní, protože na obloze, když je tma, tak jsou také krásná světilka, svítí nám po celý rok. No, ty jsou moc krásné. Já bych si na ně chtěla sáhnout. Mám výborný nápad. Pro jednu, aspoň malinkou, si na oblohu vyskočím. Počkej, žabičko. To přece nejde. Hvězdy jsou strašně moc vysoko. A navíc nedají se jen tak vzít do ruky. Nedají. Co budu dělat? Už vím. Vezmu si velikánský jeřáb. Jeřáb, ty máš ale nápady. Jeřábem na hvězdy. No, a jak by lidé tu oblohu mohli vyzdobit, když šli jeřábem? Wow! Viděli jste to? Žábku, viděla jsi to? Vždyť ona za námi jedna hvězdička přišla sama. Co se tady vzala? Snad si nespadla v nebe. Neboj, snesla jsem se, abych se za vámi na chvíli podívala. Jestli chcete, řeknu vám, kdo všechno tu krásu udělal. Chceme? Dobrý nápad. Byl to někdo mnohem větší a šikovnější než člověk. Říká se mu stvořitel, nebo také Pán Bůh. To se Pánu Bohu povedlo. To dal lidem i zvířátům moc pěkný dárek. To ano, ale já mám jednu kamarádskou hvězdičku, která kdysi dávno byla u toho, když Bůh dal lidem ten největší dárek. Poslal na zem svého syna Ježíše Krista. Josefe, už opravdu nemůžu dál. Miminko už se bere na svět. Prosím tě, zeptej se ještě v tom hostinci, jestli by nás nenechali přespat. Ale moje milá, když já jsem od tebe chtěl to nejlepší a ne nějaký pokoj v přeplněném hostinci. Já vím, ale už není čas. Cítím, že děťátko se brzy narodí. Musím si odpočinout. Prosím tě, běž tam. No dobře, Marie, jak myslíš? Máme plno dětej nám. To je zase den. Panstvo nahoře si nařídí sčítání lidu a my se tady můžeme zbláznit. Sem už se nikdo nevejde. Leda do chlíva. Josefe, tak pojď, půjdeme tam. Opravdu už není čas. Marie, ale to není vhodné místo pro... Josefe, prosím. Však tam jděte. Vidím, že čekáte rodinu. Teplo tam je a sláma čerstvá. Je pozdě. Ve Tlémě už stejně nic jiného nenajdete. Děkujeme. Tak pojď, Marie, ale prosím tě jen opatrně. Dobře, pospěšme si. Marie, je to kluk. A jak je krásný. Tiše, spíkej, můj malý.
Já vím, to anděl mi zjevil, že se mi narodí syn a má se jmenovat Ježíš. Ježíš, to je krásné jméno. Víš, co znamená? Bůh je záchrana. Ano, zachránce všech lidí a přitom se narodila mezi zvířaty ve chlévě. A teď si, Marie, odpočiň, prospí se. Já zůstanu vzhůru. Neboj, dám na něj pozor. Ale jednou z něj vyroste velký muž, který změní celý svět. I Marie odpočívá a lidé si budou moc vážit pro její pokorné a dobré srdce. Hotovo, Tomáši, stádo jsem obešel a všude je klid. To je dobře, tak si jdi lehnout, vzbudím tě na druhou noční hlídku. Máš pravdu, jsem opravdu moc unavený. Kdyby se něco dělo, tak jsem byl zatřes. Podlouká se tu ta banda zlodějů, však víš. Slyšel jsem, že se včera pokusil ukrást ovce na severním kopci. Neboj se, dám pozor na každý podezřelý zvuk. Tak, klidnou hlídku. Dobrou noc, Ondřej. Dobrou. Co to bylo? Zloděj, Ondřej, stávej! Co se děje? Zloděj? Kde? A nikoho nevidím, ale slyšel jsi to taky, ne? Hej, kde jste? Vylezte. Moje ovčácká hůl vám zatancuje na zádech pořádný taneček. To asi nebudou zloději. To světlo. A tam, podívej, hrůza. Kdo to nemůže být? Nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechny lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán, ve městě Davidově. Toto vám bude znamení. Naleznete děťátko položené v jesli. Byli to andělé. Andělé, chápeš? A co to říkali? Narodil se prý náš zachránce. Zachránce všech lidí. A dnes v noci. Říkali ve městě Davidově. Ale to je přece u nás, v Betlémě. Pojď rychle, musíme do Betléma. Jestli se tam narodil dnes náš Pán, tak to musíme být u toho. Ale co ovce? Co když přijdou zloději? Teď musíme udělat to nejdůležitější. Přivítat našeho Pána a říct o tom všem. Máš pravdu. Jdeme. To si rozhodně nenechám ujít. Klač, klač. Hej, hostinská! Spí jako pařez. Zabuž víc. No tak, stávej, hej, hostinská!
Hoří nebo co? Hrom do vás. Zbouříte mi celý dům. Tak otevři ty dveře, otevři. Kdo tam je? Co chcete? Na nocleh nikoho neberu. Volný místo nemám, i ve stáji je plno. Slyšíš, Tomáši? Mají plno i ve stáji. Našli jsme ho. Hej, hostinská, my jsme pastýři z jižních svahů. Ti lidé ve stáji, jsou to muž, žena a malé dítě. Jo, muž a žena, jo, ale žádný dítě nemají. Vypadalo to sice, že každou chvíli mít budou, ale já o ničem nevím. Anděl nám právě řekl, že se už narodilo. To dítě je mocný Pán, na kterého tak dlouho čekáme. Svatý Pán, který nás ochrání od zlého. Co to blábolíte? Že vy jste připíjeli ovcím na zdraví, co? Víš co, tak pojď s náma do chleva a přesvědč se sama. No dobrá, vždyť už jdu. Kvak, tady jsou pastýři jedni, který ti měli naspět. Momentíček, počkejte na mě, hoši! Josefe, co je to za hluk, prosím tě? Probudilo mě to. No jen tiše, spinkej, můj malý. Ale nějací muži se tam dohadují s hostinskou, já vůbec nevím kvůli čemu. Takže vy tvrdíte, že mám ve stáji zachránce v jeslích na seně. Děláte si legraci. Prosím vás, kdo to kdy viděl? Víme to jistě, tak nezdržuj a otevři ty vrata. Potřebujete něco? Máte tu svoje zvířata, nebo co chcete? Máme tu svého Pána. Je tady, podívejte. Tak vy jste si to nevymysleli? To dítě tady skutečně je? Říkali jsme ti přece, že jsme viděli anděli. Ti nám o něm pověděli a ty jsi nám nevěřila. O čem to všichni mluvíte? Proč jste sem přišli? To anděl nám řekl o narození vašeho děťátka. Oznamoval, že právě on je ten zaslíbený zachránce, mocný Pán, na kterého čekáme. A já pro něho neměla místo v domě. Honem, pojďme to vyhlásit po celém Betlémě. Jasně, vzbuďte všechny. Takové události si nemůžeme nechat pro sebe. Jen jděte. Já se vrátím k ovečkám, ale cestou to budu rozhlašovat do celého světa. A vás prosím, paní Marie, přijďte ráno na pořádnou snídaní, ať naberete sílu. A taky ať to oslavíme, jak se sluší a patří. Sláva Bohu na nebi a na zemi, pokoj mezi lidmi. Sláva Bohu na nebi a na zemi, pokoj mezi lidmi. Takové věci kolem narození mého prvního syna jsem opravdu nečekala. Ano, podivuhodné události se dnes v noci staly. Andělé poslali pastýře, aby Ježíše přivítali a pověděli o něm všem. Ti pastýři jsou ale hodně veselé kopy, viď? A ta hlučná hostinská. No to ano. Jen mě napadá, co asi bude s Ježíšem dál. Jaký ho čeká život, když už na začátku se dějí tak prazvláštní věci? To nevíme. Jedním jsem si však jistý, že bude mít k Bohu blíž než kdokoliv jiný. Děkujeme vám za vaši pozornost.